Nechceš si vzít něco do ruky, aby bylo vidět, co děláš? Menša se právě snaží vylízt na palmu, jo? Co tam fakt není bohužel nic vidět. Počkej, já zkusím takhle. Já neslezu. Volejte hasiče. Volejte hasiče. Hej, tam není fakt nic vidět, což je škoda, protože ona fakt jako šplhá nahoru. Už je tak v 1 metru. Už je tak, jo, zadek jí bohužel převažuje, protože má hrozně velký zadek. Už je horolezec. Palmolezec. Tak to budeš v prdeli. Hele, už je tak ve 2 metrech. Bych to tak viděla. Počkej, to je fakt škoda, že tam není tě vidět, ale... No, tam bude pavouku hodně, počkej. Tak už skočila dolů, což je trošku nudný, protože se nedostala až nahoru na tu palmu. Frérko, zkuste, no? Já jdu teď líst já, ale tam fakt není nic. No, frérka, natáčíme tmu, výborně. Výborně. To bude ne černobílý, ale černý film. Ale s jedenou hásíče od zubra. Jestli tady... Au! Kurva! Ježiš, já jsem se popálila voskem. Počkej, já ti chci natáčet. Hej, já tě tam, vole, vůbec nevidím. Nemá to nějaký světlo? Oj, ty si víš, než já, to není fér. Nemá to nějaký světlo? No možná nevím, zkus vyfotit mě spíš. Chceš to ale